Vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na Hitlerovy tajné zbraně, které naštěstí nikdy nebyly vyvinuty nebo použity. Pojďme si to říct na rovinu. Němci to se zbraněmi zkrátka uměli. Byli prvními, kdo dostal raketu do vesmíru a jejich vědeckou schopnost potvrzuje i operace Paperclip. Operace Paperclip byl americký projekt, jehož cílem bylo převést nacistické vědce do USA. Jednak, aby sloužili Americe, jednak, aby je nezískali Sověti. Či zase měli operaci Osoa Viakim. Paperclip byla výhodná pro obě strany. Američané měli špičkové vědce, nacističtí vědátoři pak byli rádi, že můžou dál bádat. Mezi členy Paperclipu byl totiž například i lékař, který testoval své vynálezy na vězích v Osvětimi, nebo lékař, který testoval účinky extrémně nízkých teplot na lidech v Osvětimi a Dachau. Teď se ale pojďme podívat na některé z tajných Hitlerových zbraní, které v praxi naštěstí nikdy nebyly použity. Sluneční dělo. Sluneční dělo byl megaprojekt, který si kladl za cíl vyvinout obří zrcadlo, které by bylo připevněné na satelitu na oběžné dráze Země. Obíhaje kolem rovníku by mohlo soustředit větší množství slunečních paprsků do malého místa a vytvořit tak smrtící paprsek, který by protivníka okamžitě uškvařil nebo mu alespoň pořádně zavařil. Sluneční dělo původně nemělo být vůbec zbraní. Vymyslel jej v roce 1929 německý fyzik Hermann Oberth a mělo sloužit v prospěch lidstva, stejně jako dynamit. Kdyby tento projekt skutečně existoval, mohl by přinášet světlo do některých lokací na světě i v noci, což by výrazně pomohlo třeba farmářům. America Bomber. Jak z názvu vyplývá, America Bomber měl být nacistický bombardér, který by dokázal z Evropy doletět až do Ameriky, tam zhodit bomby a letět zase zpět. Tento letoun měl být vyráběn společností Messerschmitt a měl unést až 3 tuny leteckých pum. Bylo vyrobeno pár prototypů, do sériové výroby se však nikdy nedostal. Velmi podobným letounem je Junkers Ju-390, letadlo, které bylo jakýmsi nástupcem nebo konkurencí Messerschmittu. Byly vyrobeny též 3 kusy, poté byla výroba zastavena. Dnes už existují letouny jako RQ-4 Global Hawk, který je absolutní rekordman v doletu. Jedná se o bezpilotní letoun a jeho dolet činí až 22 700 km. To znamená, že na Zemi, jejíž obvod je 40 000 km, dokáže na jeden zátah doletět do jakékoliv lokace. Henschel HS-132. Netradiční letoun HS-132 byl ovládán jedním pilotem, který ležel. Mohl tak lépe odolat přetížení 10 až 11 G, protože letadlo bylo určeno k střemhlavým útokům. Po dosažení rychlosti 910 km za hodinu a odhození bomby nízko nad zemí pak měl letoun začít prudce stoupat. HS-132 nikdy nevzlétl, protože již téměř dokončené prototypy zabavila v květnu 1945 Rudá armáda. Pojďme se teď podívat na jednu z potenciálně nejničivějších nacistických zbraní. Raketa V2. Balistická raketa s doletem 300 km do dálky až 175 do výšky byla prakticky prvním strojem vytvořeným lidmi, který se dostal do vesmíru. Zkonstruoval ji Wernher von Braun, který byl právě součástí operace Paperclip a po válce se podílel na vývoji Saturnu 5. Na rozdíl od již zmíněných, V2 se dostala do sériové výroby a to v lednu 1944. Do konce války bylo vyrobeno přes 6000 kusů, z nichž více než polovina byla odpalena na nepřátelské cíle, většinou na Velkou Británii a Belgii. Původně měla být tato raketa jednou z Hitlerových tajných zbraní, která měla zvrátit prohru Německa. Mít možnost útočit z vesmíru by totiž bylo pro Německo klíčové, kdyby to neuměl nikdo další. Stejný princip jako u atomové bomby. V2 však byla nasazena příliš pozdě. Posledním megaprojektem vývoje zbraní nacistického Německa je atomová bomba. O tu se v průběhu války pokoušely všechny velmoci, tedy USA, Sovětský svaz a právě i Německo se svým Uranvereinem. Němci zkonstruovali první experimentální jaderný reaktor na světě, ten však v červnu 1942 explodoval. Adolf Hitler však později přišel s tím, že pokud nedokáží vědci zkonstruovat atomovou bombu do 9 měsíců, projekt se ruší. Tak se taky stalo. První jaderná exploze tak nastala až v roce 1945, kdy Američané 16. července otestovali bombu Trinity. K jedinému použití s fatálními následky a na civilistech došlo v Japonsku v srpnu téhož roku. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like a odběr a sdílení. Já se na nás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Zatím ahoj!